Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo, prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 91213, dopravce České dráhy ze stanice Praha Holešovice s příjezdem 11 hodin 5 minut bude o 10 minut opožděn. Pohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 91213, dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 11 hodin 5 minut bude o 10 minut opožděn. Pohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Osobní vlak číslo 91213, dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 11 hodin 5 minut přijede k nástupišti číslo 4 jižní část. Osobní vlak číslo 91213, dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 11 hodin 5 minut